Poslední zářijové pondělí přivítal Domov seniorů v Třeboni nejkrásnější ženu světa z roku 2006, Taťánu Kuchařovou. Ta založila v roce 2008 nadaci s názvem Krása pomoci, jejímž záměrem je právě podpora seniorů. V domově seniorů v Třeboni vypomáhá přibližně 15 dobrovolníků a nejedná se pouze o mladé studenty, ale je mezi nimi i důchodkyně paní Řezničková. Dobrovolníci rovněž dochází za některými staršími lidmi přímo k ním domů. Hlavním cílem dobrovolnictví v této oblasti je zpříjemnit babičkám a dědečkům různorodými aktivitami jinak všedně strávené dny. Buď jsou to pravidelné aktivity, většinou jsou to návštěvy a co spolu dělají. Podle nálady a podle i počasí, takže výlety, čtení, luštění křížovek, trénování paměti, prohlížení rodinných alb, tyhle zážitosti, anebo jsou to jednorázové, nepravidelné akce, když uděláme nějakou kulturní společenskou akci, tak nám dobrovolníci přijdou pomoci. Já si myslím, že jsou opravdu spokojení, zvláště když se pohybují na těch akcích, které dobrovolníci připravují, tak tam je to vidět, že jsou opravdu za to vděční. A navíc oni to těm dobrovolníkům sami i říkají. Ti dobrovolníci by to nedělali, kdyby se nesetkali s odezvou, s tím, že jsou očekáváni. Návštěva Taťány Kuchařové potěšila nejen všechny klienty Třeboňského domova seniorů, ale i dobrovolníky. Ti s ní obcházeli pokoje důchodců, kterým se věnují, a našla se i chvilka na společné fotografování. Taťána Kuchařová s náma spolupracuje už delší dobu. Vlastně po čtvrtý už podpořila dobrovolnictví v Třeboni, ale v podstatě na prohlídce domova seniorů a na seznámení se s prací dobrovolníků je dnes poprvé. Pro mladou krásku byl připraven nabitý a pestrý odpolední program. Navštívili jsme sdružení Adra, navštívili jsme několik klientů, byli jsme se podívat u klientů doma, kteří právě využívají službu dobrovolníků. Měla jsem možnost se potkat se všemi dobrovolníky. Mám strašnou radost, že se do dobrovolnictví zapojuje čím dál víc lidí, a to mladých studentů, lidí, kteří to dělají naprosto nezištně ve svém vlastním volném čase. Takže jsem i je tak chtěla jim poděkovat a podpořit je. A bylo to strašně milé setkání. Pak jsme se přesunuli tady do školy, do vlastně střední odborné školy návrhářské, kde i tito studenti vlastně docházejí do Adry za starými lidmi, za seniory. Právě tito mladí návrháři si pro Taťánu připravili překvapení v podobě krátké modní přehlídky 3 kolekcí oděvů, které sami navrhovali. Vlastně to potěšilo, všichni studenti byli úžasní, modely byly krásní, jsou to profíci, je to na nich vidět. Myslím si, že tady je hodně talentů na téhle škole. Nadace Taťány Kuchařové spolupracuje i s mezinárodní humanitární organizací ADRA. Jejíž pobočka na jihu Čech funguje již od roku 2006. Konkrétně u nás v Českých Budějovicích jsme zaměřeni na péči o seniory. Tam je hlavní dobrovolnická činnost. Potom se věnujeme taky lidem s postižením. Věnujeme se taky dětem v programu 5P. A taky máme psychosociální krizovou pomoc pro lidi při mimořádných událostech. Mohou to být třeba hromadné havárie nebo nějaká neštěstí, kde ti lidé potřebují podporu psychickou a dlouhodobou. Taťána má svou vlastní nadaci Krása pomoci, která se zaměřuje na dlouhodobou pomoc a podporu seniorů. Mezi oblasti, kterým se organizace věnuje, patří kromě dobrovolnictví i osobní asistence, pečovatelská služba a dále jsou to různé aktivizační programy a v neposlední řadě se podílí na vybavení a zařízení sociálních center pro seniory. Mladá Kráska se věnuje této činnosti již několik let a chce v této aktivitě pokračovat i nadále. Mým snem samozřejmě je, abychom vybudovali silnou značku a silnou nadaci, která bude nejlepší a nejvíce pomáhat v téhle oblasti, a že se nám podaří dát dohromady co nejvíc lidí, kteří nám s tím budou pomáhat, jak dobrovolníků, tak pečovatelek, osobní asistentů, že zkrátka přispějeme k takové renesanci v téhle oblasti. Snahou nadace Krása pomoci je mimo jiné přispět k tomu, aby celá naše společnost na seniory a na stáří všeobecně pohlížela s větší úctou a aby jim dávala větší možnost se seberealizovat. Z Třeboně Lenka Maněnová.